Ticho. <laughs> Já vás vítám u dnešního videjka. Dneska se mrkneme na novinky v peči 8.3.0. Momentálně prozatím jenom na PTB. Live server bude cirka za tři týdny. Nejdříve se mrkneme na perky od killerů. První perk, o kterém si budeme povídat, je Blood Echo. Tento perk dělá to, že byl vlastně ve chvíli, kdy povíste studíka na hák, tak všichni ostatní survíci, co jsou zranění, trpěj statusem hemorrhage a exhaustion. To znamená, že krvácej a nemůžou používat žádný exhaust perky. Je tam malinká ten nerv z 45 vteřin na 30 vteřin, nicméně je tam odstraněný cooldown, to znamená, že to ten killer může prakticky spamovat častěji. Druhý perk, kterým je změna, je Deadman Switch, hodně používaný perk na zpomalení generátoru. Když Survík pustil generátor, tak ten generátor se bloknul a Entita blokla ten generátor, na 50 vteřin. Teda respektive bylo dříve na 45, teď už je 50 vteřin, takže tam přidali 5 vteřin. Ale za další, tohle ta malinka to úpravou, že ve chvíli, kdy ten generátor už je bloknutý nějakým jiným perkem, tak se tenhle ten perk na to neaktivuje. To znamená, když bude třeba na tom generátoru už Grimembrance, které je kratší, tak ten Deadman Switch se neaktivuje. To je tam nové. Dalším perkem je Deadbound. Deadbound. Teď mě pořádně poslouchejte. Celkem masivní změna u tohoto perku a poměrně dost otravná. Ve chvíli, kdy vy někoho hýlnete do plna, zařvete a aplikuje se na vás ten deadbound. To je jako smrtelný pouto. Ve chvíli, kdy se vzdálíte od toho survíka na vzdálenost 8 metrů, tak jste oblivious. Neslyšíte terorádu Rádius vůbec. Nula. Vzývávec to bylo na jednu minutu a teď je to bohužel na furt. Na pořád. Do té doby. Než vy, jakožto healer, budete pověšen na hák. To znamená, že pokud po celou hru nebudete vyset na háku, tak po celý zbytek hry nebudete slyšet killerů v Terror Radius. je motravný perk, za mě skvělý update. Genetic Limits. Genetic Limits teď ponově způsobí to, že pokud vás killer trefí, mají vás spokojení, tak jste po dobu 8 vteřin exhausted. To znamená, nejste schopný po dobu 8 vteřin použít jakýkoliv exhaust perk. balance Landing, Dead Hard a tak dále. Dříve věc to bylo po nějaký čas po co jste někoho healnu. To znamená teď novinka, změna, poté, co vás killer hitne, jste exhausted po dobu 8 vteřin. Máme tady další velikánskou změnu týkající se perku Hex Crowd Control. Je to perk od Trickstra. Ta změna spočívá v tom, že vy, když jste za normálních okolností proskočil oknem, tak ta entita blokla to okno po nějaký čas. Teď ponovu je těch oken celkem pět a ne na nějaký čas, ale po celou tu dobu po celou dobu, dokud ten totem svítí a hoří. To znamená, proskočíte jedno okno, zadrbete ho, proskočíte druhý okno, zadrbete ho, třetí, čtvrtý, pátý. To znamená, že až pět oken naraz může být bloknuto entitou. Do té doby, dokud se ten totem nezničí. To znamená, že vy, když si na začátku hry bloknete ty nejdůležitější okna, tak jste víte kde. Za předpokladu, že pak někdo proskočí okno číslo 6, tak to první okno se zase vymaže. Jo? To znamená, už bude proskočitelný, jestli to rozumíme. To znamená, může jich být jenom pět naraz a postupně se to teda přendává, ale jejich jich vždycky pět. To znamená, že tenhle ten perk bude poměrně hodně silný a docela se těším, jak bude vypadat v akci. Samozřejmě z pozice killera. Leverage, leverage vlastně dělá to, že vy, když anhuknete survíka, tak vy jakožto anhukr máte penalizaci na hýlování. To znamená, že vy, když budete chtít hnedka někoho hýlnout pod hákem, tak budete mít 50% redukci toho budete pomalej hýlovat jako pěse. Po dobu 30 vteřin, podotýkám 30 vteřin po anhuku. To znamená, že když utečete 30 vteřin někam dodáli a tam pak začnete hýlovat, tak už ten debuff mít nebudete. Machine learning, machine learning, skvělý perk, za mě uh, underrated, já jsem ho moc nepoužíval, ale ve chvíli, když jsem zjistil, co ten perk dělá, za mě naprosto super věc. Ve chvíli, kdy vy vlastně nakopnete generátor nějaký, začne svítit žlutě, je kompromitován a když ten konkrétní generátor uh, opravy, vy dostanete masivní buff, dostanete na 60 vteřin, budete undetectable, to znamená nebudete mít žádný terrorádus a jako bonus dostanete 10% speed boost. O 10% budete běhat rychleji. Vemte si, že třeba uh, No One Escape Dead, Noed dává pouhý 2%. 2% a je, ta rychlost je strašně znát. Že 10% je fakt masivní buff. Skvělý na tom perku je to, že vlastně jste schopni si to za tu hru aplikovat i na více do Jo, vždycky je kompromituje jenom jeden, oni ho udělají, a pak si řeknete, dává se to vždycky na generátor, který je těsně před opravením. Jo? Na něj nakopnete, u něho opraví, vy dostanete masivní buff, To znamená, vždycky, když víte, že ten nějaký generátor už je skoro hotový, nakopnout, necháte to dodělat a pak je prostě povraždit. Super, super P, jako za mě úplně U tohle z toho perku, ten perk je vlastně prakticky fot stejný, jenom tam byly odstraněny podmínky pro to, aby ten perk sepnul. To znamená, prostě sepne vždycky, jakmile to nakopnete, hotovo, nazdar. Další perk je Predator, Predátor dřív dělal to, že vám svítili hodně sitě červeně kaluže krve. Teď on to je pryč a je to udělané tak, že jakmile vy naháníte survíka, a ten survík vás, vám nějakým způsobem uteče za všech možných okolností, tak vy vidíte auru toho survíka po dobu 6 vteřin. Jo? To znamená, když se vám někam zdrhne, vy ho ztratíte a řeknete si, vadu, kde ten survík je, tak se vám zobrazí jeho aura po dobu 6 vteřin. To je nový predátor. Máme tady Twek. Twek, Je to perk od Skumerčantky, Velice oblíbený Killer. Triál začínáte s třema tokeny máte tři tokeny. Pokaždé, když zničíte paletu, anebo Breakable Wall, což jsou takové ty dveře, tak ve chvíli, kdy to nakopnete, tak všichni survíci 24 metrů od té lokace zařvou a objeví se jejich lokace. A vám to ten token jeden sebere. Způsob, jakým získat ty tokeny, je pověsit survíka na hák. Jakmile pověsíte na hák, dostanete zase token do plusu. Jo. Poslední změna se týká perku Zanshin Tactics. Dříve to bylo tak, že jste viděli po celé mapě všechny volt lokace a palety. Jo, celá mapa vám si dělá žlutě, bylo to taky celkem nepříjemný. Ponovu to teď bude fungovat tak, že uvidíte auru Survíka, který je 6 metrů od dropnuté palety. Jo, to znamená, někdo dropne paletu, nebo už tam třeba byla dropnutá, teď se tam bude někde krčit za rohem, za zdí. 6 metrů od té palety a vy uvidíte auru tohle toho survíka po celou tu dobu, pokud se bude krčet v tý tý. Nezapomeňte, je tam ještě podmínka, že vy konkrétně musíte být minimálně 16 metrů od té konkrétní palety. To znamená, že pokud budete dál než těch 16 metrů a tam bude někdo u palety, to znamená, že pokud bude survík na druhé straně mapy u palety, tak ho neudíte. Musíte být alespoň na vzdálenost 16 metrů od té palety. Když budete dál, tak, ho tak a vrhneme se na perky od survíku jdeme na věc. bladraž. Bladraž byl poměrně složitý perk, uh, strašně, strašně složitě se aktivoval, byl to fakt složitý, takže to trošku předělali malinko, dnes město funguje stejně, podobně, ale uh, ten perk se vám aktuje, aktivuje ve chvíli, kdy jste odháknutý z háku. Jak jste odháknutý, běží 60 vteřin cooldown. Vlastně takový anti-tunnel perk a vy už nemáte jak utíct, tak si zmáčknete ability button, v tom případě Ečko, Zase si sprint burst, uteču, killer mě stále dohání, zmáčknu Ečko a mám znova další Springburst. burst. Prakticky jsem schopný použít dvakrát exhaust perk za sebou. Bacha, je to jenom 60 ceřin po unhooku. Další perk je corrective action. Ponovu, vždycky to bylo tak, že když někdo na generátoru, final skill check, vy jste vlastně způsobil to, že ten skleček by byl vyfailovaný, ale hodil to normál skleček. Teď komponovuje je to na 8 metrů od vás a způsobí to to, že ten, když on failne skleček, tak to není normál, ale dokonce great skleček, to znamená, že vy ten jeho fail vylepšíte na great skleček, což je super. Distortion. ajajajajaj, Jsme u toho. Distortion. Distortion, já vím, že spousta z vás, včetně mě, to uslyšíte neradi, ale tenhle ten perk byl strašně overpowered, byl strašně silný a potřeboval nerv. Sice se vám to fakt líbit nebude, já věřím může že budete spoustu nadávat. Když tak mi napište do komentářů, komu se to nelíbí. Ať si, víte co? Ne, to ne. Napište mi do komentářů schválně, jaký máte vy názor na Distortion. Za mě, sice vidím to nerad, ale za mě celkem očekávaný nerv, který prostě už měl, jak říkala Borůvka, už měl přijít dávno teď on to dělá tak, že, že vlastně vám to skrývá vaši auru, máte 5 stakáčků, když jste v terorádiusu, furt se vám to nabíjí, je to strašně silný. Teď po novu máte prostě, nemáte žádný staky, máte ho prostě na začátku nabitej, to znamená, pokud má killer letal, tak ho mu ho to vykantruje. Nicméně způsob, jakým jste schopný si ten perk znovu nabít, je ten, že se dostanete do chaseu s killerem. Jiná možnost není. Jo? to znamená, naběhnout do chaseu, utíct, máte, máte ho opět znovu nabité. Jiná možnost bohužel není. Uvidím, jak to bude vypadat v praxi, Mám pocit, že to možná trochu přehnali, ale třeba ne. Inner focus, inner focus vidíte scratch vašich kolegů, za prvý. Pokud někdo ztratí health state z těch vašich teammateů, tak vidíte auru killera. Dříve by to bylo na určitou vzdálenost, teď je to prostě po celé mapě. To znamená, že tam byla odstraněna vzdálenost, no podmínka té vzdálenosti pro to, abyste viděli auru toho killera po 20 vteřin. Lucky Star. Lucky Star dělal to, že když jste vlezli do lokru, nezachane, nezanechávali jste žádné kaluže krve, neřvali jste jak blázen, pokud jste byli zraněný. po novou to bude stejný, ale místo 10 vteřin to bude 30 vteřin a i poté, co vlastně vylezete z toho lokru. To znamená, že jak vylezete, vylezete z lokru, tak stále nezanecháváte kaluže krve a, ne, a neřvete a zároveň vidíte nejbližší generátor a k tomu ještě všechny survíci po celý mapě. To znamená, že jste schopný najít si případně nějakého survíka, který by vás byl schopný healnout. To celkem skvělý Poiset je perk, který fungoval tak, že když jste vlastně dodělali generátor, tak jste nezanechával scratchmarky. To tam zůstává stejné. Jediný, co tam je nového, je to, že pokud poprvé sednete ke generátoru, tak vidíte auru Killer'a po dobu 6 vteřin. To tam je novinka. A je tam plus nějaký buff, že, nevidí, že ty scratchmarky jsou schované ne 10 vteřin, ale 14. Takže takový dvojitý buff. Quick Gambit, Quick Gambit, celkem velký, velký, velký buff. Byl furt, furt viděl, jakým způsobem ten perk udělat použitelný ve s tobou, nejdřív to bylo na nějakou menší vzdálenost, pak to bylo na větší vzdálenost, teď to udělali tak, že tu vzdálenost úplně zrušili. A ve směs, pokud se nějaký survík s tímto perkem chaseuje s killerem, nahání se s ním, tak všichni po celé mapě mají 5% speed na opravování generátoru. Dřív to bylo 8%, ale bylo to omezený tou vzdáleností. Teď to je neomezený vzdáleností, takže to trošku snížili, ale je to použitelný mnohem více. Ten buff na těch generátorech je po celou tu dobu toho chaseu do té doby, než ten survík ztratí health state. Tak a máme tady dva perky, které přišly společně s dvojčatama. Uh, Talita a Renato Lira. Teamworky, jeden se jmenoval Collective stealth, stealth, a druhý Power of Two. Oba dva perky byly celkem fajné, ale neúplně použitelný. Ponovu tam přidali vzdálenost ne 12 metrů, ale 16 metrů, takže přidali 4 metry a dali tam to, že pokud ten survík z té range odejde, tak ten efekt, který vlastně ten buff, který měli z tohohle, z toho teamworku, ještě 4 vteřiny poté, co vlastně to roztrhnete to pouto, tak ještě zůstává a vod umírá. Takže malinka tej U, u steltu nezanecháváte scratch marky, to znamená, že ještě nezanecháváte další 4 vteřiny, pokud se roztrhnete. A u toho druhého buffu, the power of two, máte ten 5% haste, tak to ještě 4 vteřiny poté, co odejdete z té range, z té zdálnosti. Na poslední perk je We are gonna live forever. We are gonna live forever, když byl někdo tady na zemi, tak jste ho healoval 100% rychlosti, to znamená o dvojnásobně rychlejc, než bylo původní, než byla původní, než je původně, když nemáte tenhle ten perk. Teď to bufli na 150%, aby to dávalo větší smysl. A za další, pokud toho survíka uh, zvedáte ze země, tak logicky Ho snažíte se zvednout co nejdřív, když tam ještě ten killer nepobíhá pobíhá okolo, tak samozřejmě ten killer, jakmile to vidí, tak se snaží přijít a toho survíka, který jste zvedli, hnedka mají znovu a znovu ho downout. Tak tomu tak nebude, ten survík bude mít podobu 10 vteřin endurance efekt, to znamená, je schopný chytit tenhle ten protection hit případně pro sebe a utíct. No a pak tady jsou upravený někteří killeři, jdem se podívat na Hillbillyho, Hillbillyho ten dostane, ten má nějakou úpravu jemného biskitu, ve o to, že ty, ta motorovka se mu nabíjí v některých směrech rychleji, v některých pomaleji. Za další ještě malinká ta změna, je tam ještě jeden addon, který způsobí to, že vy projedete skrze nějakou breakable nebo skrz paletu a pak ještě sprintujete dál a jste schopni toho survíka ještě trefit tou motorovkou. Za normálních okolností to bylo tak, že jste byli schopni toho survíka, pokud už byl zraněný, downnout, tentokrát tomu tak nebude, je tam nerv, bude mít pouze men status, to znamená, že ho i tak nezabijete. Tak a máme tady sklumerčantku. Tam je těch změn poměrně dost z rapidních. ten sklumerčant byl hodně otravný. Spousta lidí se mnou bude souhlasit. Včetně borůvky. Tak, je tam snížená penalizace, když jste zpomalený, pokud máte pastičku na ruce a trefí vás paprsek toho dronu, tak jste byli o 10% pomalejší. Teď budete jenom opět. Ponovu, když ta sklumerčantka dává toho drona, tak ten dron je automaticky aktivní, to znamená, má tam ten červený paprsek, ponovu, ten paprsek, tam je jenom jeden. Nejsou dva, vždycky byly dva proti sobě, takový, takový výseče, lítali tak dokola, teď to bude jenom pouze a jenom jedna. Za další píšou tady, že drone scanlines jsou viditelný pou... na vzdálenost 16 metrů. To je jako novinka. My jsme hráli na PTB, bohužel tomu tak nebylo, nevím, jestli to byl buk, nebo jestli jsme to špatně pochopili. Každopádně mělo by tam být to, že by měli být vidět na vzdálenost 16 metrů. Jako poslední komerčantka, pokud máte na, na ruce pastičku a ona vás na, naskenuje tou GPS-kou, tak nedostává speed. Dříve veď dostávala speed, teď už ne. Je ta malinká ta změna jednoho jejich, jejího adonu, červeného Xpary batteries, Všichni survíci začínají s pastičkou na ruce. Ta baterka těch pastiček je o 50% slabší. To znamená, že rychlejc vyprchá z té ruky. Nicméně každá další pastička, která se aplikuje na survíka, tak, tak každá ta pastička dává o 10% víc a postupně se to stakuje až na 150%. To znamená, že čím častěji budou survíci na sebe si dávat ty pastičky, tak tím díl ta baterka bude trvat a bude to pro ně horší. U Twins, Viktor, pokud je krešnutý, tak, tak je krešnutý na, na 15 vteřin, na 20 vteřin, to je nerfíček a je tam cooldown mezi tím, když jakoby ten Viktor downe survíka, tak tam bylo 2,7 vteřiny, teď je tam 3,2 vteřiny. U Unknowna Uh, je tam snížený teleport, movement speed, uh, jakoby když, než se jakoby zmátoří z toho teleportu, z 1,7 vteřiny. 1,4 vteřiny to znamená rychleji se zmátoří z toho teleportu. A je tam snížená prodleva mezi, když chargeujete to UXO, tak tam byla nějaká penalizace na 0,07 vteřiny. Nevím, jestli tady je chyba nebo překlep a z 0,2 vteřin, nevím, podle mě tam je možná překlep, je to 0,7, 0,2, nevím, protože mě nedává smysl 0,07, ale píšou to tady na oficiálních stránkách. Plus tam přidali nějakým způsobem graficky, že by pro to klera by mělo být snažší uh, snažší uh, vizualizace toho, jestli ten sudvík je na uh, podstatu sem víkend, jestli má jakoby kolem sebe tuhle září, kolem té hlavy a zároveň tam byl předaný nějaký zvuk, pokud uh, hitnete tím erbounem toho Survíka. No a poslední věc dnešního tématu je Finisher Mori. Dřív to bylo Finishing Mori, myslím, teď se to jmenuje Finisher Mori, možná proto, protože to je trošku jiný. Dříve věc to bylo tak, že když jste poslagoval celý tým, tak jste byl schopný na posledního survíka dát Mori a všichni dostali vlastně, jakoby všichni se podívali na úmrtí toho posledního a tím hra končila. Bylo to takový, jakože to slagování bylo celkem otravný. Teď to bude takový, myslíte si, že to bude stejný? Ne, nebude. Bude to o tom, že pokud zůstane poslední survík naživu, Dostane finisher mori. To znamená, vy si nebudete brát mori s tím, že byste je dávali na všechny ty survíky, ale pouze na posledního přeživšího. To znamená, za předpokladu, že tři utekli a zůstal tam poslední, nebo tři umřeli a zůstal tam poslední, tak prostě na toho posledního jste schopný si dát finisher mori. Uh, pokud si vezmete offering, tak za to dostanete akorát víc bodů, jinak v ničem jiném to není. To znamená, pokud budete úplně bez offeringu, bez ničeho, budete schopni na posledního defaultně dát moričko. Je to vlastně ekvivalent žlutýho oferingu. No a to je pro dnešek vše. Já všem děkuji, že jste dorazili na YouTube. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit like, podběr a nějaký ten komentář mi napište do chatu a já budu velice rád. Budu se těšit na příště a mějte se hezky. Čau, čau.